Ahoj, vítám se mého nového videa. A tohle video je, jak jsem na Omega. Takže jdeme začít. Ty máte to nedělá jsem. Že natáčí na YouTube. Spere. Pistole. Nikdo. Ponožky. Proč to lidi neviděli? Ty máte to se zaděláš jako prdel. Co to bylo? Ahoj, nevadí ti, že budeš na YouTube? Není, ne, jo, bude. Hej, slyšíš mě? Oni je neslyšejí, ne? Nem to fuj! Čau? Buď. Nevadí, že budete na YouTube? Na YouTubeku? Ne, čekaj. Cože neslyšíš? Slyšíte mě? Nevadí vám, že budete na YouTubeku? Já to natáčím, budu to dávat na YouTube. Jak se koukejte, cože? No, takže jsme. No, tak čekaj. To si zaděláš sem, taky máš dítě, no, bylo. Ty čum, jak mě bude byla. Ty to chci, jak to nemůžu psát, protože jako musím na YouTubeku. Jako, že má ani nerandím to, jako když to točím normálně zrovna na YouTube. Taky Turek, ježiši, jde pryč. Turku jeden. Ahoj. Víš, co to bylo? Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Jana. A zrovna natáčím na YouTube. Můžeš na kanál? Přihláš. Tak se skopíruj a já jdu. Čau. Ahoj. Ahoj. No. Doufám, že se vám tohle video mohlo líbit a nějak to musíme posoudit. Zvažuji, že nějaký lidi, zkoušela jsem to nějak udělat, takže uvidíme. Tak jo, ahoj.